Nazdar lidi. Čau. A posledně jsme si v Let's Play tak trochu vůbec nic neudělali. No. Ale za kamerou jsme si nachystali tady toho jednoho zombíka. Tady jeden teda nahoře a jednoho tady ještě o patro níž. Ukážu. A nachystali jsme si aj lektvar. Ten weakness, aby jsme ho mohli teďka rovnou proměnit a pokračovat dál. Jinak asi tady toho teda hodíme ještě o to patro níž. Jo. Dáme to asi jenom přes vodu, ne? Jo. Tak já se naměřím, když tak mi řekni, souřeň, na to bude někde tady, ne? Tady jak stojí. Řeknu přesně, úřednice. Jo. Takže 200 a minus 983. Řekni mi zhruba tak střed nějak. Jo, tak 201 minus 982. 982, jo. 200 rovny, 201. Jo, to je tady přímo nade mnou. Tady. No, tak když je skoč dolů pro vodu, tady ho rozvíjem jenom a pak ho jenom vykopneme a hodíme ho dolů. Okay. Možná by nebylo špatný ho hodit úplně tam dolů, když tady je ta láva, že? Mm-hmm. Dávej bacha, je to jediná voda, ten kaudron zatím moc nefunguje. Jo, jasný. Fakt, že ono to na ten kaudron funguje hrozně málo. Mm-hmm. A vzhledem k tomu, že je tam jeden, já jsem tam měl ten tutoriál, tam jsem měl 8x8, než se naplnil jeden. Máš ty bych zvonu. Můžu dát ty? Čtyřka. Tady to tak rozliju. Jo, teďka akorát tady prokopem, no. Jo. Tu kopej. Super. Nebrzcí do mě, no, teďka. Ještě jedna tady. Tam, no. Tak, pojď. Tak. Ale nespadne na ten blok. Vydáš tady. Teď tam zaplácí. Jo, vlastně nic. Já půjdu tam do vrchu. To bych rád bachat nanesl, že potom žebříku, jo. Jo, no, tak počkej. Já nevím, jestli jsem za tebou. Já, no, už jsem nahoře. Dobrý, už je tady. Já tady odkoupu tu našu budku a spravím to tady. Asi ho tam nějak zazdíme, že jo, dole. No. Asi jo. Že tam přijdu pomoct, nebo zvládneš to? No, já to nějak zkusím. Jo, zkus. Pojď. Rám to. No takže jo, takže jakmile toto, tak je můžeme rozmnožit ty vesničany. A pak už se můžeme v podstatě vrhnout na tu golem. Tak mám ho už to přeměnit? Jo, počas na to půjdu dívat. Jo, vlastně to tam. Ty nahráváš. Jo. Aby diváci nebyli ochuzení. Máš nějaký bloky? Jo, 20. Super. Tak. Tady je. Tady. Ne. Jo. Nahoře. Nahoře jít. Nahoře. Tak jo, asi můžeš. Tak. Předpokládám, že většina z vás to zná, jak se to dělá. Hop. To je hroza. Ne. Yes. Tak ty tady musím akorát počkat. Já bych asi zazdil, ne radši. Jo, asi ho zazdí a hodím tam. Torčku tam má, já torčku nemám. Já taky torčku nemám. On tam má ty nohy ještě. Ale měli bychom ho teda potom ještě nějak přesunout a připravit tu spodní část. Do... A neuděláme to tady, teda. Je fakt, že ono by bylo asi lepší to udělat tady. Přece jenom. Ať s něma nemusíme tak moc šibovat a ty stromy potom posuneme dolů. Ty stromy to je úplně fukame, dá. To je fakt. Tak budeme muset asi teda teďka během toho, než on se přemění. Já mu to tam to ještě osvětlit. A však my budeme stejně tady teďka. Jo, to tady vlastně jak můžeme skulturnit, že? No. Ono by možná nebylo špatný udělat to takhle z těch half bloků, jak to je, aby se tady nespawnovali mobové, i kdyby tady byla třeba trochu tma. Tam ten blok radši nebudeme odkopávat. Jo, ten tam nech. No a tady toho teda druhého bychom měli asi zabít. Raz, zatím ho tam nech, dokáď. Jo, jasně. Ale jo, jako pak ho předělám. No. Aby nám neskočil potom vesničanovi potom. No jasně. Když tak dones to dřevo, jo, nějaký ty half bloky budeme potřebovat. Tady to tak třeba tak 10, 12. Tam 11. Super. Já jste si určitě všimli, že už můžeme v klidu jíst chleba. Jo, no, už nám to roste celkem dobře. Se nám to tak dobře namnožilo. Jak jsme tady běhali, tak jsme měli celkem dost kostí, tak jsme to tak trochu namnožili. Mhm. No, tady stojí na tom ještě hliněným bloku jednou. Jo, ale tak to radši nechám.
No, tak tady uděláme nějaký kabinky, ne? Že bychom tady udělali třeba někde v rohu nějakou kabinku, kam bychom zamčili ty dva vesničany k sobě. A Jo, tak počkej, kolem dokola musíme dát nějak dveře. No, neuděláme rovnou tady nějak přístav na ty dveře. Jakože... No, abych to právě už nějak rovnou nachystal. Tak já si odkopu ten plot. Jo, odkopem plot. Nemáš u sebe nic důležitýho, že no? Ne, asi. Ne, nemám. Já vidím. Máš kyblík s vodou, že no? Nám tam to hníje nám tam obilí, protože nemám vodu. Jo, jasně. Já tady běhám s kyblíkem s vodou, jo. Bacha, to neklik. Já mám ten halfbo. Jo, tak ho tam ještě tak dej. Jo. Já sklidím obilí. No, to je furt, mě se to hrozně plete už, ty patra. Tak to je prostě jenom takový velký panel, no? Mně se to taky hrozně plete, já tam vždycky lozím a nevím, kde jsem. No, radši nebudu běhat moc, ale nechám si jenom těch pět. Mhm. Nevíš, jak to dlouho trvá, ta přeměna? No, myslím, něco kolem 10 minut. Ty jo, to je docela dlouho. No, 5-10 minut. Většinou, když jsem třeba chytil vesničana v noci a dal jsem ho jako přeměňovat, tak do rána byl přeměněný. Mm-hmm. Akorát ty dveře bych dal asi o jeden blok výš, než máme teďka. Aby to nemohli skákat. A lozi. No asi tak tady tu linku bych možná odkopal ještě. Jo, a dal tam... Aby to byl ještě ten half blok níž, jo? A potom už to bude blok a půl a to už tam nevyskočí na ty dveře. Jo, to je fakt, to bude hodně. A pak budem teda muset dát ještě bloky nad ty dveře. Jo, jasně, no. Aby to fungovalo. Ha, už tam je. Slyším. Takže jo, kupuje papír. On to není na míče. Projektil protection. Jo, sugarcane. No, ty obchody budou asi celkem komplikovaný. Můžeme moc prodávat jenom chleba asi. Chleba a obilí. No, jako obilí. Chleba se vlastně kupuje, obilí se no, takže budeme potřebovat vesnič. A jakože, farmář. A tak toho máme, toho je přece z toho vajíčka. Je já farmář. Doufám, že to bude ono. Že to není, víš, jakože nějaké obecně. Aha, jako prostě villager. No. Máš ještě dosti half bloku? No, to pro ně. Tak já tady asi sejmu toho zombíka. Tak jo, tak to nějak sejmi opatrně. Protože druhý jabko stejně nemáme, zlato. No. Jo, jo, sejmi ho. A on je to sice klerik, tam bychom maximálně tak mohli prodávat glows. Zhnilý maso, ale... No, ty jo, zhnilý maso. Aby ho sejmu, necháme namnožit. To je fakt. Jako, radši je namnožím, než, že jo. To je fakt, nevím, došlo, že je budem množit. No. Čekat, než se nám udělá další zlatý jabko. Jo, ale měli bychom se měli z ty dveře rychle. Jo, ty jo. Sice ten vesničan vydrží dost dlouho. Já nemám dřevo. No. Já jsem ze všeho dřeva udělal ty halboty, to nedošlo. Aha. Tak musíme udělat strom, no. Tak tady flákni někde jednu hlínu. A já tady mám. Já mám jednu hlínu. No, no tak tady flákni hlínu. Možná ještě flákni jednu a uděláme to. Já mám jenom jednu. Já jich mám víc, tak jenom mi to tam... Tak to tam naflákej. No, to dám ještě jednu tady. Ať si můžu namnožit strom. Jo, mám. Dávat ho takhle na kraj, asi není moc chytrý. Jo, to klidně překopej. Mám kosti a ještě sazeničky beru taky nějaký. Jo, vem. Yes. No a udělej dveře. Mm-hmm. Asi nemáš krompáč navíc, co? Ne. Stačím. Jo, jo. Jo, crafting table. No to je chvíli. To neopatroníš. A jo. Nebo tady jeden je, jestli chceš můžu dělat. Jo, tak ho vem nahoru. Ten krompáč nebo. Tady? Už běžím. Já udělám kolem dokola tu lineu, ještě o ten blok víš teda. Jo, jo, udělej. Hoď sem někam ten. Crafting. Jo. A jako toho dřeva si budeme potřebovat víc, no, na toto. No ale aspoň na ty základní dveře jenom, aby tady ten vesničan mohl přežít. Mm-hmm.
Takhle, že? Jo. No a na to budeme muset dát ještě tu linku. A nevím, jestli teda nebudeme muset přesáhnout ten náš čank. Ještě jako udělat. Takže před ty dveře. No v těch kolem farmách to přece nefungovalo moc dobře, když jste měl jenom. Jo, jasně, no. Uvidíme, když to nebude fungovat, tak to přesáhneme. Já bych to přesáhnul, protože... Už teď, jo. No, jasně. Tak jo. Akorát si teda pak musím přesunout ten cauldron. Mhm, ok. Protože když ty dveře teďka nebudou fungovat, tak ten vesničan zmizí. To je fakt. Tak by já třeba jenom jednu lineu, nebo tolik, nakolik nám teďka ty dveře vyjdou. Jo. Nebo já chci to... ještě rozmnožit nějaký stromy. Já jsem to chtěl dát po celé délce, víš, jako ty. No jasně, kolem dokola ty dveře, díky, tady jich hodíme. No. Ty mě tady buguješ do listí. Mám taky X-ray. Jsi utekl? Jo. No, tak snad nám neuteče jako úplně. Neuteče. Může to zase jiný. Jo, jako vypadá to jak prostý golem farma. To se mi líbí. Nevíš, kolik tam ještě může chybět dveří? Od oka. Od oka 16, 20. Úplně přesně. Jsem dobrý, jsem to říkal. Ne, jakože já přesně. Ty jsi říkal 20, já jsem jich měl 18. Jo. Ale tak je to dobrý tip. Ale no, ta jedna strana má 16, že jo, takže. Jasně. Když tam bylo 16 za kousek, tak. No. Tak já tady předělám už ty. Na tu podlahu, ať je rovná. Jo. A ten strom pak budem se teda hodit do patroní. Máš ještě nějaký šutry? No. Já skočím dolů na těžit. Jo. Jako sice je to tady takový, že máš hluboký a hned pod tím je láva. Tak to není úplně bezpečný, no ale tak. Nemělo by se tady nic pokazit. Teoreticky. Jo. Tady máme spoustu vyrostlých brambor. Mm-hmm. To je dobře. Z toho jednoho pole z jedné sklízně uděláme skoro stack, jo. To je hustý, no. Ty jo, vlastně my musíme jít natěžit. Já jdu taky natěžit. To já tady furt dělám s tím kyblíkem. Ježíš, a tak jako kyblík není tak hrozný. No, tady ne. Na Skyboku by to byl větší problém. Zaujíme naše pozice. Tak, konec. Máš ještě nějaký krompáč? Na sebe mám jenom jeden. A nevím, jestli tam nějaký, a myslím, nebyli tam žádný, ty jsi udělal akorát hodně těch mečů. Jo. Tak.
Chceli bychom tam už rovnou prdli toho dalšího vesničana, ať se začnou množit. Ty, ale my tam musím udělat tu, přece obilí pole. To je fakt, že oni musí o to. Tak musíme zvednout ten náš akvadukt. No. A už mám 40 šutrů. Jo, mám to bude 30, ale tak to stačí. A tak to bude v pohodě, to akorát tady. Udělal jsem tam tu designovou linku, aby fungovaly ty dveře. Jo, u pár dveří to tam je. Jo, tady to prokopej. Tady to prokopu a tam to bude muset teda nějak vyplnit hlínou. Máš sekeru? Jo. No. Já beru. To vypadá úplně jak golem farma tady. To vypadá drsně. Tady bude ta voda, jo? Jo. Tak já to tady... Počkej, ano, ta voda vlastně bude takhle. Takže... Pojď mi sem jeden half block tady na kraji, budu skákat nahoru. Počkej, já mám. Takhle, že jo, bude voda. Jo, tam prostě jak je ta díra, tak tam musíme dát vodu. Děláš, že jo, tu, aby ty dveře fungovaly. Já dělám to tady dokola. Teďka hlavně neskáč dolů. Ale já jsem se bugl, tyjo. Hop, hop, hop. Co zkus odlásit, da. Dobrý, vazí, jak jsem pohodil. Řekl jsi to pozdě. No, ale ještě to šlo stihnout. Teda nešlo. A tady. No počkej, ale tady to, že jo, prostě je problém. Proč? Tak dám tu dělat jako, že oblok ještě níž. To pole. Můžeš. To asi bude lepší. Jo, to bude lepší. Nemusíme řešit, aby tam nevyskočili. Nemáš ještě trošku šutru, tak 10. Já mám 30. A můžeš mi dát kousek trošku? Jo, jo. Už tam běžím. A. Asi nemáš kopátko u sebe, že? To ne. Nevadí. Chci si skočit dolů. Ty ale nevím, já bych tu vodu tady radši nějak asi obestavil, že bych radši oželel trochu účinnost toho pole. No. Že dal bych to třeba takhle. Jo, to klidně můžeme. Tak ono to pole můžeme protáhnout. To nemusíme mít. No jako jasně, ale stejně omylem, kdybys potom klikl na tu vodu. No jasně. Bys... Máš tu sekeru? Jo. Já to pak tam opravím. A my jsme se nadbacha, abychom tady neměli nic ohnivýho. To jo. Tak nechceš vzít to vajíčko a rovnou tady prdnout toho dalšího vesničana? Jo. Tak je v těch bordel truhách. Vodu? Jo, můžeš vzít rovnou i vodu. Kde? Tady. Jo. Máš kopátko, ještě kopní to pole. Takže sem. Jo. Podívej, jestli se tam neroztekla. Jo. Jo. Kopátko tady někde, myslím, jsem viděl. To je v těch velkých truhách, myslím, viděl. Jo, tady je. Tak, a vezmu i toho vesničana teda. Tyjo, teď mám úplně nejcennější náklad. Jo, no. Ze všech nákladů. Ty ale počkej, ještě než ho pustíme, tak tady musíme udělat to. Máme tam nějaký železo? No. No, musíme udělat železní dveře, aby mi nevlezli na ty... Na ten žebřík. Jo, vidíš. Dobře, já to udělám železní dveře. A asi si to uděláme přes čudlíky, ne? Jo. To udělám dřevěný čudlíky. Jo, já donesu zatím obilí, brambory. Asi brambory donesu. To je asi lepší, si myslím. Jakože víš pro ty vesničany. Jo, brambory určitě bych dělal obilí. Teda. No jasně, chápeš to. Jo, ale to bude dobrý. To dělá tady takhle, co říkáš. Jo, když to tam hezky nějak obestavíš tím dřevem. Máš ještě zbylý nějaký šutry? Ty tady má osvět. Ještě mám 5 šutrů. Nemáš tu sekeru, půjč mi ho. Jo.
Ty, já to nemusím asi, protože oni se můžou přece spawnout zombici tady. No, jasně. Světlí. Já už mám torčky, ale... A mám ještě dvě, ale... Tak já jsem hoďte aspoň na ty dvě zdi. Pro mě hoď. Torčky. Jo, super. Tak. Sem. Super, roste jim to. Asi nemáš ještě šutry, že? No, čtyři. Pozor. Tam, počkej. A udělám takovou designovou věc. Tam musím udělat ty dveře. Tak, už nemám. No a vypadá to docela hezky s tím plotem. Ještě tady ušetřím. Počkej, ale tady nesmí být dveře, protože tady není být. Jo, vyskočili. No. No tak toto, aby ještě skočím natěžit pár šutrů. No já skočím taky, když máme víc. Táháš se u furt to vajíčko, že jo? Jo, jo. Tady neskočím někde do lávy. Jo. Si natěžím nám pár. No stačí tak 10, když uděláme každý, to bychom tam mohli dostavit. Pak když tak nakopneme nějaký šutr za kamerou zase, ať se tím tady nezdržujeme. No jasně. Mít půlhodinový let's play natěžení kamene. Jo, vidíš. A to pak tady ještě, to udělám ještě tak za kamerou. Tam jo. Se mi líbí taková. Tak. Ještě tady. Strop tomu nějak uděláš? Já už jsem ho prdnul. Jo, když tak zkontroluješ, tam fakt nikde nevyskočí. Nemáš ještě torčku, tady by se nám hodila do toho kumba, do torčka. Bohužel ne. Tady nevyskočí. Jakože tady toto bych asi ještě radši ty jedny dveře. Počkej, ještě tady ty dveře otočím. Jo. Máš ještě šutra? Jo, ještě 8. Tak tady ty dveře ještě toto odkopej. Co tady dělíš? Tam takhle na ten roh? Tak se můžeš docela jednoduše vyskočit. Tady tyto dveře. Jo. A i ty druhy. Jo, to vypadá moc hezky. Jo, to vypadá hezky. Tak já spawnuju. Můžu? Počkej, já se chci dívat. No, prvního. Tada. No, to je zase ten. Torns. Tak se množte chlapi. Torčku asi ještě nemáš, co? Ano. Jo, ale to je v pitli. My s ním musíme vyobchodovat, aby se namnožili. Tři nechty brambory jsou tady ničem. Proč? Tak ty potřebuješ přece... Nepotřebuješ buď to, anebo to. No jasně, buď on bude si dělat brambory sám. Anebo si s ním budeš obchodovat. Jo. A jo, můžeš takhle naházet. No, musíš mu ty brambory naházet, protože nemáme fakt... vesničana. Jakože farmáře. Farmáře. Musíš mu ty brambory takhle dát. Jasně. Já skočím dolů ještě udělat nějakou torčku. Kosti vem. Jo. Já nemám kosti. Jo, tady to pak ještě. To jsou akorát dvě kosti, ani torčky to nejsou. Máme nějaký dřevo? Jo, mám. No. Ty jo, dřevo asi nemám. Jsme všechno vyplácali tady na toto. Já tady je půl staku ještě. No, super. Tak vyrob nějaký torčky a ještě... Ještě něco jsem chtěl. Já jsem to tady chtěl opravit. Tak. Tak jsme to ještě chtěli. Torčky. Tvořit. Vyskládej se. Jo. Nebo skoč do vody, skoč do vody, skoč do vody, skoč do vody. Co kdyby jsme to pole třeba udělali větší? Tak jo, no i když. A můžeme to zatím nechat tak. Radši to tak necháme, já vezmu kosti. Máš kosti? Mám tři jenom. Vrtni se do té truhličky u jídla. Tady bych měl být hodně, no. Tam jo, ta malá u jídla. Jo, super, tady je stak. No, tak je vem, nakrmíme. Mhm. Tu torčku zdal do toho kumbálu, jo? A, ještě ne. Jo, to je tam tady. Kumbálu. On tady asi nebudu dělat ani žádný strop, ne, v tom kumbálku. Nemusíš. Tam stejně musíme mít tu díru, aby se mohli vozit nahoru. Jako časem by to bylo lepší. Hlavně tady toto, aby se nikdo nemohl skočit.
Berte lidi, berte si to. A jako doufám, že se nám namnoží. Jo, těch brambor potřebuje celkem dost, myslím 16 nebo tak nějak. No, tak já už jsem tam hodil stack. Jo. Uvidíme. Je škoda, no, že se nám nenaspavnoval ten farmář. No by bylo jednodušší. Jsme to měli bez práce. Já mám furt chodí za mnou. Asi si všiml, že rozdáváš brambory zadarmo. Jako jo, už je tady hezky osvětlený. Jo. Takže je tady bezpečno. Oni se to, oni no, se... Ono je teďka noc, že jo, že budou takový. Je fakt, že oni se v noci množit nebudou. Tak si můžeme vyspat. Jo, vyspíme se. Si lehnout. Myslím, že to je špatně. Ne, dobře. A nevím, která ta postel je moje. No, ta dál, ta blíž k okraji. To je tenhle. Jsme si měl dát sedůlky nějaký. Jo. A máš ještě to kopátko? Jo. Pokopej tady to pole, rozbitý, tam jsou dvě rozbitý. Jo, pole. Jedno ode mě, jedno od tebe. Jo. Nazdar lidi. Jste lidi? Nejste lidi, jste vesničani. Máš ještě nějaké ty kosti? Ne, já už jsem vypotřeboval všechno, už tam zbudu jenom pár. Jo. Už se proto nechtělo chodit. Možná bychom si měli dát na vstup do té mob trapky nahoru nějaký trap do rabí. Jsem třeba neskočil zombie. No. Tak ale vypadá to tady dobře. Já mám jenom nějaký shooter, tak já to udělám tady. A už, ticho, ticho, ticho. Dívej, už jsem další. A jenom jeden. Ne, jo, ne, plítá oběma. Pojď. Bude malej, bude malej, pojď. Mu se nechce asi. Mačky. Jo, pojď, běž pryč. Nedůže. Nejsem tady, nejsem. Taky se chtělo jednoho, teď se chce druhýmu. Oni si hází ty brambory. Pojď, jo. Pojď malej. Rozmnožit. A, už tam je. Je tam je. A zase to ten. A je se taky zdegenerovaný. Yes, ale aspoň máme tyho malýho. No, hlavně se množí, ono, že jich tady bude víc, tak se nám množí hodně rychle. No, běž. To je by, že můžeme tady běhat po vrchu a sledovat je. Já jsem nechtěl tady právě zazdít, víš, aby toto sem neskočil nějaký ten zombík. Jo, no já jsem právě chtěl spíš, ale jo, můžu to zazdít takhle. Tak tady můžeme udělat nějaký dveře, já mám ještě jedny. Máš dřevo? Počkej, dřevo nemám. Jo, mám dveře, počkej ne. No. Pozor. To bude to pěkně, víš. Dřevo nemám. Tak počkej, já teď nemůžu projít, ale. Máš, pojď. Pomoc! Já vyrobím. Počkej, je tady dřevo? Jo, tam, to je vpravo, v té malé trubičce. Ne. Tady? Spousta dřeva pro všechny. Jo, to jsou rád, že to funguje. Jo, už. Už se bál, no, že teďka, se... Teďka musíme počkat, až se namnožijou a budou golemové. Ty počkej, to jsem. Jo, to je dobrý. Ty jo, nechceš to vidět nějak. Shift. Dobrý. Zhodil. Jo. Mě zajímá, jestli ty floty. Já to tady asi obeženu pod tam. Co myslíš? No, jestli máš dost. Já bych to nechal takhle, mi se to takhle líbí. Tak jo. A časem bych to obeženu pod tam. Jo, ty jo. Já myslím, že dneska už to bude všechno. Vymyslíme, co uděláme do příště. Teď bychom měli množit ty vesničany. A... Oni se tady budou začnou spawnovat a jít golemové, takže to... To je potřeba, máme to železo. A další plán bude teda vytvořit si nástroje tak, aby jsme se dostali do endu. A zabili draka. A sejmuli draka, aby jsme potom mohli v endu dostat ty křídla a proletět se tady okolo a zjistit, jestli tady třeba není něco. Prostě to proskoumat a tak to ukončit. Proskoumat a ukončit tady tu sérii, no. Já myslím, že tady už by potom nic ani nebylo co dělat, když se dostaneme tak daleko, že budeme mít železo a tak. Křídla bude mě. Křídla, když získáme, to bude taky na jako několik let splejů, než se sejmeme draka, než se dostaneme, seženeme dvoje křídla a tak. Jo. Takže uvidíme. Tam bych chtěl potom ještě v endu vyzkoušet jednu věc, a to je, jestli je potřeba líst tím portálem k těm... Jo, vím, co myslíš. Jestli je potřeba líst tím portálem k
Ten, co těm, se... těm dungeonům, no. Ten, co se otevře po zabití draka. Mm-hmm. Nebo jsme viděli s Honzou ještě jeden takový tip, že by teoreticky bylo možný, když postavíte dost dlouhý most, tam dojít bez toho portálu. Tak to je něco, co chceme tady ověřit, až budeme v endu a budeme mít zabitýho draka. Takže na to se můžete těšit a pro dnešek je to vše. Jo. Ahoj. Tak čau.